by everyone. Welcome to my channel WAGTV. Play hard, play now. Let's get it playing now. Trošku to tady beru. Ještě teda trošku. Tak jo. No to vypadá, když se potápíme, to je nějaká loď, to je nějaká loď. Jo. Jo, je to loď, celý se to tady nahejbá. Co je to? Já nemám ruce. Počkej, tak já jdu sem dopředu teda podívat se. No, no, kam mám? Co mám? Tady? Kam mám jít? Tady dozadu? Tady nic není. Tady nic není. A tady něco je. Tady máme obraz. Naši lodičky. Rybičky, že tam plavou. Aha, to už můžu něco mačkat. Aha, jsem se dostal někam dál. Tady jsou taky dveře, tak zkusím taky. Jo. Co to je? Šaši? You almost had it. Chachi! I do. Morning? What's this? Gaia! Stay away. You will play the you pass, you will stay awake. Stay awake. Stay awake. Sleep. Sleep. What's doing? Sleeping here. All preparations have been made. Your little toys await you upstairs. Time waits for no one. Doctor, do not waste. No, tak jdeme. Krásně kecá, ale my jdeme pomalinku. Trošku se tady prozhlídnem. Zamčeno. Jo, tady to jde. Co dělá, prdelné. No co je? Televize? Nevím, či to je televize. Já nevím, asi jo. Vodu. To určitě by to nedal na dešť. Byla rozbitá ta televize. To je vyhoření, jo? Protože já tam dával brambory, jsem mi dal ven, já jsem ji neuklidil. To byla od té dětky. Jo, tak... No jo, ona měla metrovku, ani ne. Dejte do kátky teda, já to odvezu. Hala, tak to nemá nic společného s tou vodou. Na, tam jsem. Záchod. Jak bro, elektroodpad otevřím, já to odvezu pak, no. Co? Ten elektroodpad, ne, až budou vybírat, ne? Pojď hači, jeděle, hači, pojď hači. Čau.
Čau. Počkej. O, mi volala maminka. A je to pěkně ostrá. O, počkej, ten film. Počkej. Act. No. Aha, nějaký obrázek. Co to máme za obrázek? To nic. No nic, zkusíme jít na... Počkej, tady jsme byli? Ne. No, jdeme nahoru. Maminka se to pěkně odčasovala. Když nahrává s náma, nebo co? Ne, dostatek. No tak se neptej, no. Kupa? No, Kuba. Kupa? Ne, se koupa? Počkej. Hele, co jsem našel? A to nějaký kinosál? Ne. Páska tam byla, páska. Jo, můžu si promítat kino. Wow. Máme kino. One in his time plays the parts of many men. He observes the others, while the others watch him. He's expected to behave properly, wandering through worlds that aren't really there. He puts on masks and adjusts accordingly. Each mask is a character. Není dobrý nápad pít u počítače. A layer. Layers upon layers, calling out to him. He must build the character. To moc nerozumím. Jdeme dál, tomu to moc nerozumím. Na to. Moře. Asi jo. Kde to jsme? To zamčený. Nějaký salonek, pěkný, ale... Hele, piano! Zahrajeme si na piánko? Nejde hrát na piánko. Redwood, červený dřevo. Jde nám hrát na piánko. No, tak jdeme tady dál. Všude samý salonky pro sezení. Co to tady máme? To je prostřeno, no. Ale lidi nikde. Jako loď duchu. Jo, páčky, vemem páčky, no. No tak, pojď. Super. To jsou teda ty strašidla. Jo, výtahem. No. Všedu výtahem.
jdeme výtahem dolů. Ale ne, ale ne. Jo, páka mi vyletěla nahoru, jdeme dál. Dobrý, už to jede, už to jede. No, co to už takovýho světla není moc. Problikavá zářivka, co naladí tu atmosféru. Dál. Co to je? Jo, velice nahyba. Ujuj. Ujuj. Zamčeno. Tady to jde. Tady to šlo otevřít. Nějaký dopis. Ojoj. Já můžu dostat přes tu židli. Tam chybí něco, tam chybí. Aha. Noviny. No, to asi taky nic není. Aha. Aha, tady byly dámský i pánský, jo? Aha. Aha. Ničeho se neboj. Zatím se nemáš ničeho bát. Kdo to zavřel? To nic, Kubo. Mám to pod kontrolou. Nějaký dopis zase. Jo. Vůbec nevím, co tam psali, ale to nevadí. Jdeme dál. Boty? Nějaký boty? Boty, nepotřebujeme boty. Ty chceš boty? Počkej, hele. Hele, klíč. Mám klíč, ale nevím k čemu. To je dobrý, ale mám klíč. Takže když budu potřeba otevřít nějaký dveře, tak... Počkej, hele. Že kdyby ti bylo teplo, tak tady máš to. Větrák, to je dobrý, tyjo, to je dobrý. Jo, tady jim kapala voda. Z toho, ne, z potrubí, ne. Teď si tam dali... kádi. A kybl. To je dobrý, no. To je dobrý řešení. Počkej, tady byly nějaký dveře, to možná je od tady těch dveří. Co tady byly? Já vůbec nejsem vidět v zrcadla, hala. To vůbec nejsem vidět. Jo, pasoval tam ten klíč. Takže já to můžu otevřít. A můžu se podívat tady. Já se mám skrčit. Tady teda zatejká fest, no, do tohle. Aha, a tady už, jo, tady jsou dveře. Open the door. Oh. Never met the guy in person, but few people have. Aha. That's why you hear all these rumors. Aha. About him being broken. Co to říká? Překládej to. Co to říká? Dobře, jo. Tak jdeme dál. Myš, tyjo, to byla myš. A já myslím, že už duch, a to byla myš. Byla to myšica. Myšička tam běžela, myšička. Co tam bylo? Já neprojdu, no, tak já jdu teda dolů. No, dolů, to už padá jak nějaký Titanic takový, tam běhali v těch sklepech tam. Next door? No.
Tyjo, jaký rádia tady. Sluchátka, sluchátka. A jaký MP3 tady mají. Jo, já jsem to rozbil. Joj. Já jsem jim to rozbil. Tak už si nic neposlechnem. Pardon, moc jsem... Hle, tady ještě něco. To je žárovku uhlíkací. Asi mrzovka, no dobře, no. No jo, počkej, ale... Co teď? Počkej, tady jsou dveře. Jsou zamčený. Na tektoru náhodou na zpátej, nebo kam jdu? Jsem ztracený. No, co teď? Já nevám nejdu, já jdu sem. Mám tam jít. Proč já to prohlídám tady radši? Já se tam bojím. No, tyku! Jaši, já tyku! Mám se si deku. Jo. Máme deku. Ale já se vážně bojím. Taky. Tak mám tam jít. Taky. No, já tam teda jdu. Ale ty... Oh! Zavřeli se. Mám tam jít? Juj. Kde jsi to? Pití mi nedoposlal, aby se napil. No nic tady není. To proč to udělalo? A myslím, že tady někdo je? Je tady hodně pití. Tady nic není. Pod postelí taky nikdo není. Co to teda mělo být? Proč mě sem poslali? Asi nějaký malý, jsem co to má štětce. Ale tady vážně nic není. Tady taky nic není. Kokomlý. To je zamčený tady všecko. Tady jsou poslední dveře. Tady jdou samozřejmě otevřít, jasně. Takže jedině tudy. Co to bylo? Kdo to zavírá za mnou ty dveře? Já chci zpátky. A jsou zamčený. To je divný. Co tam? Joj. No, zkusíme. A nic není, no. To jenom projdu teda prostě, no. Aha. Zase se to zabouchlo. Hele, váza. Pěkná, ale pěkná tady ta vázička. To jsem nebyl já. Já ji neschodil. Jdu radši pryč. To je ta sama váza, co jsem šel tudy. Já jsem šel sem nazpátek. A já jsem tady byl, ne? Nebyl? Já ne, jdu pryč. S tou vázou nemám nic společného. Zase ta váza, jo? Ale co tady dělá? Co to je tady to? Jaká? Macka! Ne! No, tak teď už se rozbilo.
teď už se rozbila ta váza. Já mizím odsaď. Protože tady budu chodit takhle pořád do kola, no. Já dobře, tak to se... Jaký sklad židlí. Čači? Tady je tma. Já tam nejdu, tam je tma. Jdu na zpátek. Ne. Ne, to je zamčený už. Já tam budu muset jít. Jo. Počkej, tady je šuplik, ještě opět mám tady šuplik. Já tady je dopis. Tady? Antonio. Kdo to rozsvítil, kdo to Já jsem to zatočil. Badlika. Tam mám jít, asi tam to bliká, ale... There's always a way. Light is darkness. Co? Daj mi pokoj na... A jdu pryč. To tam mluví. No! Remember, zapomeň. Nezapomeň. Asi jsem prší. Já jsem mu to rozbil. Oh, tak tam bude pěti nadávat. Je to zamčený. Je to zamčený všecko. No moc nevím. Tady? Jo, tady je. Jasný, tady to je. O, jdu zase naspátek asi, ne? Čekaj, je to ten šuplík tady? Není tady ten šuplík, to není ono. Byl ten šuplík. Ne, tady je, je to ono. Ne, to není ono. Tam zase něco bliká. Co to je? I believe in you. I believe with you? Jo, to je nějaký kot tady. Počkej, ale tady je Pepik. Pepik, ne, no, maska tam je. Wake up, Miss Darcy. We've got to get out of this godforsaken prison before we rot. Prison? Něco? Jo, kdo to vzal, tu kloc? Nic, jdeme pryč. Ne, tady není kamín. Dopis. No, propadla se střecha. Ha, piráti! Namaloval piráti, to je hezký obrázek. No. Pěkný. No, pěkně jsem prší. Hele, tam je nějaký kód. 880. Jo, to bude odsáď. No jasný. 8 0. Jo! Wow! Placáka. Já. Yeah.
happy. Zamčený. Co to je? Are we going? That's Captain Baines to you, Mr. Hardy. Kapitán. Remember the name, quartermaster, or I'll have you walk the plank. Hezky, no. Tam někdo sedí. Haló, pane, už máte dopito. Chcete do nic další? A teď nějaká ta panenka. Ty pana. Tady někdo je. Pane. Haló, pane. Haló, pane. Tam se nedostal. Se nedá dostat za pánem. Tak kam mám jít? Tady není kam jít. Takže co? Tady jsou jediný, ne, tady nejsou dveře ani. Tady jsou dveře. To je zamčený. To je zamčený. Že byl konec hry? Ne. Taky nejde, to není ono. Počkej, to něco bylo. Co to je? Aha. Pozor. Jo. No, to se to hezky točí, to jo. To je hezky, že se to točí. Ale co s tím, že se to točí? Jo, já projdu sem. Co to bylo? Já jsem to stopnul. A teď to chci znovu zapnout, ne? Ne. Počkej. Co je? Nic. Nic. Jo, tady se nám něco otevřelo. Hala. No. Co to piráti? Tady jdeme, hala, tady máme cestu. Jo, co tak s tím obešli? Aha, hele. To šipkovanou máme. Co to bylo? Jo, loď se zase nahýbala celá. Co nějaká vlna, tady je zamčený. Takže my jdeme podle šipky sem. Tady je další kotel, no. Tady je nic. Teď musíme doleva nebo doprava? Doprava. Nic, jste zamčený. Tady je křížek. Taky nic, ale... Co to bylo? Tam je kotel na nic. Uvidí, co jsme viděli. A nic není. Voda praskne. Zrovna teď praskne voda, ne? To je zamčený všecko. Hej, tohle šipek tady nebylo nikdy. Teď tohle bylo zamčený. Co teď? Mám tam jít. Tak já tam teda jdu. Cigarety? Ne, to je čokoláda. I'm back, Hardy. Ne, jsou to cigarety. Ale to jsou žvejkačkový cigarety. Looks like there's a trail we can follow. Trail? Aye. Left by fellow pirates, no doubt. To lead us to a safe harbor. Párek? Párek, si mám říct.
Ještě mám šipka rovně ještě. Šipka rovně. To to tady na šipku má. A proč ne třeba sem? Proč mám v to šipku? Zamčený. A je to zamčený, no. Aha. Jsou nějaký postele, no. Tady spali hodně pohromadě. Já jsem tady pil. Čáči. Počkej, co to mají? To nějaký film, nebo co to je? Co to je? Opany? Ne? Nějaká skladba. Recording, nějaká skladba. Aha. Hele, sebral jsem to, sebral jsem to. Jdeme dál, tu. Tu. Tady? Tady mám jich? Jo. Jo, jo. Šipka vede sem. Ale ne. Je to zablokovaný. No tak. Pusně tam. Je to zašprajsný. No, tak to co to? Celý hnus tím. Čáči! Už jdu. To nevím, co to je. Aha. Jo, tam je naházený tady to, no. Aha. Co to? Aha. Nějaká kancelária. No. To nic není. Oh, to je daleko. There she is, Mr. Hardy, the fastest vessel ever built, ready to set sail for the land of the flame. Oh, to je pravý pirátský dalekohled. I don't see any sails. Shh. We must make our way aboard quietly. Oh. No. Zase zpátky? No. Tady nic není. Počkej. Jsem zabloudil. Šel se zpátky. A tady je šipka Čáči? Je to zamčený. Jo, ale kormidlo. Celý to bylo divadlo jenom. Je to divadlo. Napálili mě. Bylo to divadlo. No. Jsou to piráti. Co no, rozchody praskly. Cap? Avast, Mr. Hardy. A match. Too many of them scurvy dogs to take head on. Lily, I want to go home.
quartermaster. Steel yourself. Be your heart soaked in doubt, or be there a fire burning within. Creech? Key! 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 Kiki? Co to bylo? Co to bylo? Nahoru. Ona, co to je? Co to je? Je to divadlo, ne? Celý to bylo jenom divadlo. Tak jo, končíme, jdeme domů. No. Můžeme to rozpustit, bylo to divadlo. To jsou kulisy, no. Jo, to jsou kulisy všecko, jo. Co je, veď napálený nás. Jsou to kulisy tady. Tarším se ní. Zkusím na druhou stranu teda. Čači? No. Půjdu prejo na či? Napálili nás, normálně nás napálili, chápeš? Že nás napálili. Počkat. Proč mám tady, zmáčknu tady to? To nacvičuju. Bank? Scéna s bankou? Aha. No, kam jdou? Zase nějaký tlačítko? Ale ne. Hold šipku nahoru. Vrán, mám běžet někam, ale... Kam mám běžet? Počkej, nejde! Jo, šip asi ne. Bacha! No. Zamčený, to je to zase zamčený tady. Co on teda dělá? Kde je to zamčený? Tvoje šipky ukazují tam. Ale tady nic není. To je ta páka. Jo, teď to je otevřený. Jo, chytli mě, aha! Já se nesměl být u toho světla, aha! Pak jdu od začátku. Jaká taková hra? Thank you.
Tak kam bych měl utíct? Na druhou stranu tam. No. I know you did it. Double shadow. Truth is, it was her killing me. Slowly. All this time. No! No! Oh my god, jsem to měl, ale... Du. Počkej, nedělej to. Hop. Počkej, jsem schovaný, až světlo bude tam. Du. Dobrý, prošel jsem to. Teď mám jít tím tunelem dolů, jo? Výborný, jsem tam, jsem nějakým podzemím a nějakým, no ale nevím, co to přesně je, no. A já jsem zase vlez tam, kde jsem byl, ne? Ale jsem jinde. A co je tady to? Jako točit. Jde to? Funguje to? Jo, už to jde. Jo. Ještě? Ne, tady jsou otevírání. Jaký trezor. Trezor? A tady je malý trezor. No to bude chtít nějaký kód, ale ten já nemám. No, tak to hezky. To já nemám. To chce kód, chápeš? To já nemám. Tohle by tady byl někde napsaný, že jo? Jak já to poznám, který kód? Open, ale... 8... No tak to nevím. Tady jsem asi pak dohrál. Zase nějaká díra ven, ale tady je to s tím kladivem. A odsaď jsem přišel? Šel jsem tudy. A
tady je ten trezor, ne? Jo. Takže já když půjdu sem... Ne, tady už nic není. No to je zase nazpátek. Že tady to nejde jinak projít. Budeš na jednu stranu, nebo na druhou stranu. No tak asi konec. A tady vůbec nevím žádný heslo, žádný kód. Takže já nevím, takže to je konec, protože já nevím, to tady nikde nevidím, všude tady jsou peníze jako na trezoru, ale... Train. Tady něco je tam, já jsem si to nevšiml, tyjo. 10, 80, 40, 10. Doprava. 80 doleva a 40 doprava. No dobře, no tak jsem si to budu pamatá. Jak to bylo? Deset. Doprava. Já si to vyfotím. Já jsem celá, No jo, tak jdeme na to. Žem. Tak tady to bylo. Oni měli i to heslo. Deset do... Ne. Deset vpravo, 80 vlevo. 40 doprava. Mám to. Open. Co? Jako... Nějakou mušli rozbitá? Jáš... Dva velký trezory. Jeden je větší než ten druhej. Ale ona tam je mušle rozbitá. Mušle? Ještě k tomu rozbitá? Dobrý. No, tak jo, tohle jsme vyhráli, no. Oh. Jak to, že jsem úplně kde jinde, to nějaký přenašedlo, vole. Bo nějaký přenašedlo. Vůbec, jo. To je blbost. Taký mikrofon. Proč to mám obcházet, tu? Takovou sloupu to mám obejít, ale nevím proč. To je jelen. No.
Je tam něco podezřelýho. Jelen utíká. Nevím. Něco v tom teda neviděl. Kozo je tam, že mám jít. Ale proč? Začíná to být čím dál víc jakoby to. A těma dveřma jako projdu, jo? Si děláš prdelné. Co to je mouchy? Co to je mouchy? Asi tam někdo udělal bobika na chodbě. Penízky? Odkud jde to světlo? Dveře? Zamčeno. Jasně, takže jdeme tady po schodech nahoru. Skrčím se. Aha. Jak to tady filmovali všecko? Ty vole. To je to křeslo. No dobře. Jdeme teda sem ještě. Tak jsem z toho blázal. Takže zase tam ty druhý dveře. Dneska už jsem odhořil asi tak 1000 dveří. Panenky se tam hloupou. No jo, ale co tady? To je stín můj, tyjo. Taková panenka. Je to panenka, oči, hala, tady zase nějaký ten papínač. Chytla panenka. A je tam klíč. Mám klíč. Od nějakých dveří mám klíč. To bylo se tady ty dveře tady. Yes. Mám klíč, tak jdeme. Už mám, už jsem měl, už se odemknu. Kafe, jedno kafe, pane. Čači? Pistola. The right one. Yeah.
4 minuty a končím, to vůbec ne. To je ta váza, co jsem rozbil. Dobrý, jak to byla replika nějaká, už mají hodně. Co tady mají ty stroboskopy? Guláško? Já jsem dostal přes tu postel. Co to je za škrecování? Co to zas? Ještě kousek a uvidíme. Tak... To jako z toho, že nejsou žádný dveře. Takže já už nevím kam. A tady ještě. Co to bylo? Co to bylo? Že po hodině hraní... No, tam si nějaký buba. Po hodině hraní se tam začínají teda objevovat nějaký ty bubáci, ale... Neprojdu teda. No jo, lehká, když tam neprojdu. Vole, se tady to vzalo. Takže jo, takže asi, já nevím, já nic už nevidím, takže jsem fakt jako mezi 14 stěnama vůbec nechápal, jsem se sem dostal. Že se tady vzali do prdele ty dveře, tyma. To není možný. To není možný, úplně bílej pokoj. Co to? Co to za efekty? Wow. To je pana, joj. To byla paňanka. To nebyl buba. Byla panenka nějaká. A je pryč. To se mu zdám. Buď. To jsi neviděl, to je dobrý. Tak jdeme ještě teda dole, no ještě chviličku teda budeme hrát, hele. Ale opravdu. Kam tady? Tady nic. Tady mám otevřít dveře. Zamčený. A tady už jsem šel. Nebo ne? Co to, kdo to tam je? You shouldn't play with strangers. Kdo to je? She wouldn't like that. Chlapečku, co tady děláš? She doesn't like it when you play with anyone but her. Pojď sem! Nejde. Tak co tady? Kdo? Come on, pojď sem. Tady ještě je znovu. Tady nic, není čačí. Počkej, čač. Počkej, tady jsou dveře.
No! This is Happy Jack. No, nic zase ne. Zase nic nevidím. Tady jsou dveře na konci toho. Ahoj, kluci. A jsou další dveře. No, myši, myšičky, myši. Co to tam bylo? To byla myš, nebo? Co to tam? Probliklo? Aha. Och, to nevím, teda se tohle povedlo, no to nepodlezu. Tady je nějaký jeřáb. Jo, tady je páka. Aha, zvedlo se to. O, pupák! Hej! Takže mě zabil nakonec. Takže jsem mrtvej, takže jo, tohle asi nám stačí. Jako ukázka ze hry, docela výborný. To nám stačí, zahráme si pak za chvíli zase jinou hru ještě, jo. Takže milí diváci, ladies and gentlemen, boys and girls, tohle je konec dnešního videa. Jestli se vám to líbilo, dejte like a odběr, a jestli se nelíbilo, dejte aspoň teda like a zvoneček. Čau. U příštího videa, odkaz v popisku videa. Takže to odstartujeme, dnešní nahrávání, 3, 2, 1, teď.